Čau lidi, v dnešním videu si natočíme video, kde budu malovat. Protože já vůbec neumím malovat, tak proto to u mě bude velká výzva a u vás to bude velká sranda. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr. Bude mě to stát hodně práce a můžeme se na to rovnou vrhnout. No. A já budu muset třeba nakreslit, na tom přemýšlím, auto asi nakreslíme. Takže asi začneme kolama. Mám kameru, takže teda mám mobil, takže se mi moc dobře to, tak vám tady potom dal celý ten výsledek. Takhle nakonec vypadá ten výsledek. Na mě to je ještě docela v pohodě. Já se třeba napíšu třeba policii. Musím koukat přes. To jste neviděli. A teď z druhé strany se nakreslíme. Třeba na tom tak přemýšlím. Třeba panáčka člověka nějakého. Bych jsem začal nohama, potom tělíčkem, tak a tak obličejk. Ještě mu udělám hairstyle. Totální hairstyle. Já jsem totální plná Mona Lisa. Plná Mona Lisa. Mona Lisa. Tak tohle je prostě Mona Lisa. Jasný. Ale pro dnešní video by to bylo všechno. A já doufám, že jste se aspoň trošku pobavili. A uvidíme se když tak u dalšího videa.